potřeboval jsem redukci z téhle trubičky tady na tuhle, tak jsem si nakreslil takovouhle redukci jednoduchou, vytiskl z PETGčka. Pak potřebuju tady do tohohle z toho HTčka 2,30 narvat vlastně de facto tady ty tři trubičky, protože mi z teplného čerpadla jde nějaký kondenzát nebo něco, tak mi to neteklo na podlahu, tak jsem si nakreslil tady takovýhle bazmek. Je to vlastně, tady jsou tři vstupy, jak kdyby, kde vlastně tady budou zredukované tyhle z ty hadice na tady tuto, abych viděl, který teče. Takže to tam prostě jenom, jestli mi to bude. Ne, půjde mi to. Já mám to tam natěsno, aby to tam drželo. Ale prostě jenom je HTčko. Šup. Paráda. Jo. Tady to mám nainstalovaný. Hadička vede vlastně z odfuku z boileru. Dvě z nějakých odfuků z tepelného čerpadla, z krabice. Jo, a tady mám takhle instalaci vlastně toho HTčka do toho HTčka, takhle napojeny ty tři hadičky s přechodkama, až to náhodou poteče, abych viděl, která teče.